Poslouchej, Jacku, překonal jsi oblast doků, takže teď bys měl být mnohem blíž Val. Jsem na to! Tady skladovali spoustu svých experimentů. Pro tvé dobro doufám, že tady nic neuteče. Ne všechno, co skladovali, bylo, řekněme, bezpečné. To už jsem si všiml. To je pro tebe! Sežeň doktora Drejsta! Jedu, už jsou tady! Budeme držet pozici a zkusíme je zastavit! Sej to, frajere! Zabiju tě! Zatančím si na tvý mrtvole! Přímo mezi oči, šmejde! Mě! Buďte ve střehu! Sežer to! Chceš mě dostat? Co se tady stalo?
Vampirovy elitní jednotky uzavřeli zásadní zabrání Trigenu v úniku. Najdi bezpečnostní místnost, odtamtud odemkneš dveře. Co to sakra? Myslím, že jsem něco viděl. Že jim nic neuteklo. Máme ho! Je po tobě, frajer! Dostanu tě! Ty vole! Je po tobě, frajere! Vidím kulový! Co to sakra? Tohle byl snad poslední bezpečnostní vypínač. Určitě ne poslední veře. Thank you.
Ta se kurlanka. Klasika, ty vole, zdraví v hajzlu, pesta v hajzlu. Stížím, ale jaké náboje ještě chtěla. Jsem tu uvězněný. Nějaké nápady? Cesta k Val zdá se být zatarat. Tak a je to. Dobrý nápad, Doyle.
Pojďte vy, bastardi. Něco pro vás má. Val! Mám špatné zprávy. Pokoušel jsem se přivolat pomoc, ale je tu problém. Co se stalo, Harlande? Krieger zapnul elektromagnetické pole, které blokuje všechny vnější přenosy. Jsme rušeni. Bytoček. Budeme to muset vyřadit. Už brzy vás vyzvednu. Dokonce vás budu moct navést ke zdroji toho pole. Díky bohu, není to daleko. V místnosti je další východ a já jsem na lodi přímo za ní. To se dostaneme do blízkosti Kriegerovy hlavní budovy. Možná se budu muset porozhlídnout a zjistit, jak to vypnout. Dělej si, co chceš, ale jakmile vyšleme signál, končím. Za tohle nejsem placený.